Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na velmi poceňovaný tank, který byl v Black Friday eventu získatelný poprvé a teďka z Vánočních sněžítek e, po a to na Radlice Panstra. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z AppGallery. Pro klejnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. V jednostní odměny si můžete klaimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 euro slevový kupon. Kupony klaimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Jak jsem říkal, Radlice Panster neboli M48A2 uh, Roin Panster je si myslím dle mýho dost podceňovaný. Uh, na PC vodku je obecně z, z, jako braný jako docela shit, uh, on se ten názor, ten trend, že ten, uh, že ten tank shit trošičku přenesl i do blicu, já se to nemyslím vůbec. A protože ten tank disponuje jako vážně skvělým, není to 90 mm, je to, je to dojče, takže 9 cm, takže je to 9 cm, to znamená 90 mm, 225 alfa, s velmi krásnými statama pene, 210 AP, 260 C, a jsou to C, takže skvělý, docela i pěkná hepene, takže v zásadě proč ne, Dobrý DPM, 5,39 reload, dobrá přesnost, dobrý čas zaměření, skvělý gun handling a 9 stupňů gun deprese. To dělo je naprosto parádní. Co dál je na tom tanku parádní? Uh, ono takhle, co na ně není moc parádní, tak je maximálka, jezdíte jenom 42, ale couváte 18, ale jezdíte jenom 42. Ale couváte, ne, uh, to couvání je fajn, ale ta maximálka je Docela low, je to, je to taková jako superplečka trošku, superplečka nebo něco ještě málo pomalejší. A na druhou stranu, jo špatný tank, pardon. Na druhou stranu, mimo to, že nemáte úplně tu maximálku, tak ale naopak máte docela obratnost. Rychle se otáčíte, máte docela slušně pohyblivou věž. Takže to je na tom tanku fajn. Co je na tom tanku ještě fajn? Je v PBR a je moc hezký. A máte radlici, to je, to je taky fajn. Ta radlice funguje jako space armor. Uh, to znamená, že vy uh, vlastně. Jak vám to vysvětlit? Uh, no takhle, když střílíte na ten tank, tak každý náboj musí projít přes tu radlici. Uh, teď přesně nevím, kolik ta radlice se počítá, za kolik milimetrů, plácnu 20-30 mil, milimetrů Space Armoru, když tak na uh, hangáru se to dá všechno najít podrobně. A nejen, že teda vy nevidíte, kam míříte na tu korbu, ale ještě se vám jakoby k tomu pancíři toho tanku na té korbě, což činí nějakých 105, přičte uh, ta radlice. A ono kolikrát, jako když to pěkně nauhlujete, tak to ani přes tu radlice neprojde, nebo se to, prostě... prostě ten tank má svůj vlastní haldown a ty, když ho postavíte za ještě nějaký další haldown, tak to je velmi v pořádku, protože ta věž je velmi těžce probitelná, má ty 238 mm takhle kolem mantletu, mantlet na osmičkách se dá velmi, velmi, velmi těžce probít co na tom tanku jde dobře probít, tak je bohužel hrnec podobně jako třeba u 59 petna. Ten hrnec není v zásadě jako nějak těžký ho trefit, je velmi jednoduchý ho probít a není tam moc armoru, takže na to je potřeba se dát pozor, je potřeba zvedat dělo, je potřeba dělat různé tady ty srandy, abyste ten weak spot co nejvíc ochránili, ale když se tady to naučíte, tak 59, ne 59 petn, Reimpanzer je opravdu skvělý tank. Na tohle účtě s ním mám malinko bitev, jenom tři bitvy, uh, ale povedla se mi jedna z těch tří bitev. Myslím si, že tady ty dělíky. Tady ty dělíky a. Já si myslím, že po této tý bitvě pochopíte, proč, proč ten tank uh, chválím. Uh, on je totiž strašně moc pohodlný na hraní. Uh, jako na tom tanku fakt není mimo maximálky vůbec nic špatně, jako ve všem vás víceméně podrží, máte velmi spolehlivý dělo, máte pancíř, který je docela spolehlivý, plus máte radlici, která vám jako zajistí nějaký halus bouncy a nějaký nesmyslný uh, bouncy hítama nebo tak. Uh, já jsem se teda na důlech rozhodl na mid, mám 9 stupňů deprese, takže tady můžu krásně hrát. No a objevila se tady hnedka takhle z jedničky lorka a palestovka. Já jsem si do obou z nich ulevil ránu, zapínám adrenalin, vidíte, že s adrenalinem uh, 4,5 reload a to DPM -ko pak je fakt jako hodně hezký. A ta lorka mě bohužel probila do kopulky, a takže si na, na to musím dát pozor a teďka to opět hraju trošku pasivněji. A díky té dobrý maximálce dozadu jsem to rychle scouval, když na mě vyjel ten tygr. A vidíte, že se ten tak docela vrtí, nabíte rychle, to dělo je fakt přesně, ten kruh, ten kruh je úplně maličkatej. A tohle to byla chyba lidská, nikoliv děla, ta rána na to tigre. No a rozjel jsem uh, um, Jachtiger 8.8, ten vánoční 2016 nebo 15, Snowstorm 2, 15. A ten už jenom podle toho, jak tam přijel a jak, jak tam stojí, tak poznáme, že to není nějak jako úplně good gamer hráč. Uh, tady díky výborné přesnosti a dobrý pene uh, jsem neměl problém probít kopulku uh, VKčka, která jako není úplně, že nějak ultra neprůstřelná, na druhou stranu dokáže trolit a s tím tím strojem není problém trefit přesně tam, kam potřebuju. Tady jsem si docela blbě nechal dát ránu od té veky a při tom, co jsem se já tady vypořádával s tím ostrovem, protože na ostrov se dostal ten Jachpanter z enemy a, to a Lorka, ale vidíte, že já jsem tady toho Jachpantera jako vždycky probil, vždycky jsem, jsem, tu ránu proměnil, on do mě dokonce nějak, nějakou ránu bouncenul. To je přesně to, v čem je tenhle ten tank skvělý a uh, vás to dělo hrozně málo kdy sklame. Je strašně fajn mít, mít prostě spolehlivou ganu, na kterou se dá furt říkám jenom spolehnout, ale která vás nepotopí, která opravdu trefí probije tam, kam vy chcete, tam, kam vy potřebujete. Uh, kolikrát uh, jste schopni prohrát bitvu jenom kvůli tomu, že netrefíte nějakou haluzí, prostě doměřenou ránu. To se s tímhle tím s fakt málo kdy stává. No a jak jsem mluvil o tom jachtigru, tak že není moc dobrý hráč. To se tady krásně potvrdilo, kdy on tady sice do někoho střílí na té naší bázi, ale mezi tím se tady nechal rozbít ode mě. Takže já jsem se tady nafarmil v podstatě skoro full HP Jachtigra. Neříkám nic, tohle farma byla, ale to k těm dobrým bitvám patří. No a teďka jsem se tady rozhodl, jako vybralovat VK. -čko. Na brawling je tenhle ten stroj taky dobrý. Třeba proti takovýmhle německým superhevinám, vy ho facehagnete a trošku vrtíte v věží, ať vám obancujou tu kopulku respektive, nebo se třeba netrefí a e, i brolovat se s ním dá. No já jsem tady teďka se snažil z té bitvy vymlátit co nejvíc damage, to znamená, že já jsem už tady v podstatě jenom věřil těm spojencům, že tu veku zabijou a snažil jsem se mezi tím, co jsem ho střílel, už posunout co nejdál, abych byl teďka co nejblíž tkv trojce, 3 abych tím pádem co, nej, jako co nejvíce zredukoval čas v bitvě, kdy nic nedělám. A díky tomu se mi tady povedlo dát ještě asi tři rány nebo čtyři s do té KV3. Takže dva kily, 5200 damage. A když jsem tady tu bitvu zahrál, tahle bitva byla teda off stream, tak jsem si říkal, hele je, tenhle ten tank není vůbec špatný, tenhle ten tank je hodně dobrý. Já to musím říct lidem, že je tenhle ten tank dobrý. Takže vám tímhle tím videem říkám, že pokud byste se dostali nějakým způsobem k nebo jste ho už měli například z toho vánoční eventu, tak buďte rádi, že ho máte a hrajte ho. A hrajte ho správně, využijte ten haldown, věřte tomu dělu a když budete high -tier, můžete hrát jako takový heavy metko, ten gameplay je fakt velmi příjemný. Bylo to teda high caliber, velmi pěkný zárobek, 5200 damage, 1432 uh, base expu, a uh, docela dobrá efektivita na to, kolikrát jsem vystřelil. Uh, takže tak, tohle to byla pěkná bitva uh, s Royal Ještě pokud nás to pustí do garáže, tak uh, vybavení vám tady ještě ukážu. Tohle je můj setup na Royal Panzera. Volím nabiják, protože prostě reload. Uh, kompresor. Mm, ten gunhandling je natolik dobrý, že já se snažím uh, zvýšit co nejvíc rychlost, uh, rychlost nábojů, pokud to není právě na úkor Gun uh, Gunhandling tohoto tanku je dobrý a mě vyhovuje, když moje náboje dolítnou k cíli co nejrychleji. Uh, vyhovuje mi to v tom stylu, nebo v tom smyslu při snapshotování, při střílení na dlouhé vzdálenosti. Uh, takže za mě kompresor, potom vertstab, kvůli lepší prostě že ho, stabilizaci a přesnost podle mě není zapotřebí nějak úplně. Obranný systém, HP, nástroje, taková ta klasická kombinace, a uh, asi bych to neměnil, pancíř, uh, pan pancíř teoreticky by se dal hrát díky té radlici, ale já věřím svojí, klasice, která je pak i tady v tom třetím sloupečku víceméně pořád stejná jako skoro všude. Takže tak, takže tohle by byl Royal Panzer úplně skvělý tank, a pokud ho máte, tak vám s ním přeju hodně pěkných bitev, protože ten tank má potenciál na to, abyste s ním měli hodně pěkných bitev. Pokud se vám videjko líbilo, budu moc rád z hreb, taky budu moc rád, když budete odbírat můj kanál se zvonečkem, ať vám nevniknou žádný další videa, streamy. Nezapomeňte se taky podívat v popisu videa na všechny potřebné odkazy. Je, je tam taky touch Shop, jsou tam moje socials, je tam náš komunitní Discord, takže určitě se všude připojíte a koukněte na no, a je, gear, a, protože. Protože, protože prostě proč ne. Tak jo, díky moc, mějte se a vidíme se u nějaký dalšího videa nebo stream. Zatím se mějte.